Svět poté. Železný les. Napsal Tomáš Bucek. Čte Leon Metternich. Část první. Útočiště. Už tam budeme, řekl průvodce, zatímco řídil oprýskanou a korozí prolezlou dodávku na něčem, co kdysi bývala silnice. Vozidlo se kymácelo na strany, div z nich nevytřáslo duši. Báhno stříkalo všemi směry. Keře jenž se sápaly přes cestu. Skřípěly na plechu vozidla každou vteřinou. Z původní silnice zůstával jen úzký temný pruh, připomínající spíš tunel, jehož klaustrofobické stěny tvořila zeleň houštin a stromů, prorostlá vysokou trávou. Trojce mladých lidí vyhlížela průzory dodávky ven, ale nebylo mnoho co vidět. Les byl poměrně hustý a temný i takhle za dne. Hele, že se tak ptám, pokračoval do hukotu motoru průvodce. Proč tam vlastně chcete? Znám lepší místa na párty, dobrodružství nebo cokoliv jiného, co hledáte. Eddie seděl vedle řidiče. Bylo mu čerstvě 17, ale už měl své plány do budoucna. Potřeboval jen zapůsobit a tohle se mu zdálo jako nejlepší způsob. Natočíme dokument o našich předcích, vysvětlil průvodci. Už mám hodně podkladů, záznamy z minulosti a tak, ale aby to vzbudilo zájem, potřebuji natočit skutečný místo, kde se dřív žilo. Markus má kameru, aby všechno zaznamenal a Keira tím dokumentem provází a čte komentář. Jenom doufám, že to místo, o kterým si mluvil, je opravdu takový. Bez obav, zasmál se průvodce pod vousy. Je to přesně takový, jak jsem ti to popsal. Jenom si ujasněme pár pravidel na místě. O tom jsme už mluvili. Chtěl ho odbít Eddie, ale muž se nenechal. Chci mít jistotu, že to chápou i tví kámoši. Trval na svém. Za prvý, nikam beze mě nechoďte a držte se pořád na dohled. Za druhý, na nic nešahejte a nic si tam neberte. Za třetí, do tmy musíme být zpátky, takže se rozhodně nějak necourejte, rozuměli? Ano, mávl otráveně rukou Markus, jehož zdlouhavá kodrcavá cesta už zmáhala. Co chvíli si pohrával se svou kamerou a doufal, že se jí převozem nic nestane. Eddieho nejlepší přítel se od začátku stavil k tomuto podniku celkem nadšeně, ale nelíbil se mu fakt, že jim odvoz a průvodce dělá zrovna podivín jako Greg. Sice mu zaplatili jen 1/3 dohodnuté ceny a zbytek měl slíbeno až po návratu do města, ale i tak na něj zarostlý muž, co věčně vysedával v baru, nepůsobil nějak dobře. A jeho téměř se rozpadající vozidlo působilo ještě horším dojmem. Keira si odhrnula pramen blondětých vlasů z čela a přikývla na souhlas. Jí se Eddieho nápad nezamlouval už vůbec, ale přesvědčil jí, aby jela s nimi. Průvodce poté dodal. Tohle je nebezpečný místo, ale se mnou se vám nic nestane. Znám to tady nejlíp na světě. Není tu nic, co by mohlo starýho Grega překvapit. Konečně se před nimi les otevřel, aby odhalil zbytky městečka, na které už všichni zapomněli. Cestu lemovaly pobořené trosky zdí porostlé zelení. Zahrady kolem byly zdivočelé, plné husté vegetace, jenž si razila svou cestu skrze asfalt, cihly i beton. Mechy se sápaly po stěnách. Okna domů byla prázdná, místy z nich dokonce vyrůstaly větve natahující se ke slunci. Na mnoha místech chyběly i dveře nebo rovnou celé zdi. U většiny staveb nebylo možné poznat, jak byly velké, protože jedinou jejich připomínkou zůstala torza obvodových zdí lemované zarostlými haldami. Víc do centra stály domy v lepším stavu. Dokonce měly ještě střechy. Ani tak to ale nepůsobilo jako místa, kde by chtěl kdokoliv žít. U jednoho takového zachovalého domu dodávka zastavila. Průvodce vypnul motor, načež se rozhostilo ticho. Ticho tak nezvyklé, až se zdálo hmatatelné. Žádný šum města. Žádný ruch.
Dokonce ani ptáci tu nespívali. Jen poryv větru občas zaklapal větvemi a šumění listí zaznělo vzduchem. Průvodce sáhl po brokovnici pověšené do té doby vedle jeho sedadla. Otočil se na ostatní. Jdu první, vy až za mnou. Počkejte, až na vás mávnu a držte se u sebe. Na to vystoupil z vozu. Přešel před něj, kde chvíli stál. Rozhlížel se kolem, až nakonec dal znamení, že mohou vystoupit. Po prvotním ohromení nad tím místem dal Eddie rychlé pokyny. Začneme tady. Markusi, udělej záběry na tu cestu a pak na domy. V dalším uděláš záběry na kejru před támhletím domem. Tam odříká úvod. Gregu, můžeš jít kousek z toho záběru? Mně tak napadlo, že bych tam něco řekl o svojí práci. No však víš, aby ty, co to uvidějí, chtěli takovýho skvělýho průvodce, aby věděli, kde mě najdou. Jo, to uděláme nakonec, jo? Odbyl ho Eddie a nadšeně pokračoval v úkolování. Po pár záběrech si povzdechl. Kejro, mohla by ses u toho tvářit trochu jinak? Jak jinak? Svraštila obočí s hlasitým povzdechem. No, trochu neutrálně. Trochu se uvolnit. Vyprávíš příběh o lidech, co tu žili. Není to pohřeb. Dívka se rozhlédla kolem. Když tohle místo je děsivé. Nemyslela jsem, že to bude až takové. Co pak vám to tak nepřijde? A začíná mě bolet hlava. To myslíš vážně? Odfrkl Eddie. Bolí tě hlava. Zařizuju tuhle cestu, táhneme se až sem a ty si na poslední chvíli vzpomeneš, že tě bolí hlava. No, heleď, až to natočíme, jedeme hned zpátky. Tak se soustřeď. Když budeme každý záběr dělat 10krát, budeme tu do noci. Zpovzdálí za Eddiem se znovu ozval průvodce. Ne, odjíždíme před soumrakem, tak zní pravidlo. Jo, já vím. Povzdechl znovu Eddie. Tak znova. Kejro, snaž se. Mluv klidně a prosím, aspoň se tvař profesionálně. Nic tu není, jen ruiny. Odvyprávěj ten kus textu, ať můžeme jít dál. Markus se přidal. No, budeme muset pohnout, protože ubejvá světlo. A určitě to má co dělat s těma černýma mrakama, co na nás jdou. Měl pravdu, protože se záhy zvedl silný vítr, který sebou přinesl první kapky deště. Brzy se spustil liják, doprovázený blesky. Průvodce se už klíbl. Tak to asi odjíždíme, co, mládeži? Zpátky domů. Ne, odbil ho Eddie. Dohodli jsme se na celým dní a tak to bude. Natočíme ty části uvnitř některého z domů. Tenhle je asi ten, o kterým jsi mluvil. Poberte věci a světla. Jak to tam dáme dohromady? Greg tedy vzal brokovnici do rukou a přešel k domu. Otevřel dveře a opatrně vstoupil. Záhy přivolal ostatní, že je vše v pořádku a mohou za ním. Ten dům byl celkem velký, prostorný. Zdálo se, že byl i donedávna udržovaný. Okna byla zabedněná prkny. Díry ve sprohýbané střeše zakrývaly všemožné desky a zrezivělé plechy. Kejra si všimla, že do dveří je vyrytý symbol. Vidíte to? Co je to? Greg mávl rukou. Ale to nic, to je jenom značka, že tady někdo žil. Takovej podpis. Ale teď je to už dlouho opuštěný, fakt jo. Dvojce spojených trojúhelníků vytvářela symbol střížky. Kdo si jej vyškrábal hluboko do strouchnivělého dřeva. Avšak opravdu se zdálo, že to bylo už dávno. Rýhy byly zašlé a nevýrazné. Když je to tu bezpečné, tak proč Greg kolem sebe pořád mává tou zbraní? Špitla Kejra k Eddiemu. Jenže ten jí odbyl. Jen opatrnej, to je celý. A možná dělá jen divadlo, aby to vypadalo napínavě. Neboj se, nic tu není. Jen duchové minulosti. To není vtipný. Ale no tak, Kejro, kdyby bylo něco jako duchové, tak neděláme nic špatnýho. Naopak, děláme je slavnýma. Vyzdvihujeme, co dokázali vytvořit.
Já bych byl šťastný, kdyby se o mě lidi zajímali tak dlouho i po mojí smrti. Radši toho nech, ano? Špitla zatímco vstupovala do dveří. Natočíme to a zmizíme. Mám tu z toho špatný pocit. A ta hlava mě bolí čím dál víc. No, mě vlastně taky. Přidal se Markus zamyšleně. Nepříjemný pocit ještě umocnil zápach skrývající se uvnitř domu. Směs hnilby, zkažených vajec, staletý prach. Nedokázali ten opar identifikovat. Byl nepříjemný, ale nijak silný. Spíš jako cosi podivného v pozadí. Dejte se dohromady. Zavrčel Eddie, zatímco vstupoval za Gregem skrz předsíň do první místnosti. Zjevně to bývala kuchyně. Plíseň s mechem se přetahovali o vládu nad rozpadajícími se skříňkami. Zrezlý sporák se rozpadal. Horní police se zhroutily na podlahu a nyní byly odsunuté v rohu. Jídelní stůl sloužil jako zástěna v jednom z oken. Dál byl obývací pokoj, jen se zdál až překvapivě udržovaný. Stálo v něm 5 křesel, olezlých čímsi hnědým a zeleným. Uprostřed nich ležely dveře na cihlách sloužící jako stůl. V rohu se pak tísnil otvor obestavěný cihlami, jenž vypadal jako laicky postavený krb. Dokonce u něj bylo vyskládané naštípané dřevo, překryté starými pavučinami. To doplňovaly regály, skříňky i dřevěné bedny naskládané podél zdi. Prkená podlaha pod jejich kroky skřípala, až se zdálo, že se co chvíli propadnou do sklepení. Mezi dřevem se otevíraly široké otvory dolů do tmy. Zabedněná okna dovnitř nepouštěla mnoho světla. Navíc se venku setmělo přicházející bouří, takže v místnosti panovala téměř tma. Nestrácejte čas. Baterky, nasvítíme to. Velel Eddie. Průvodce zatím procházel i ostatní místnosti a pomalu se vydával ke schodům do patra. Markusi, natáčej všechno. Začni ode dveří. Až to dojedeš, Keira odříká to o společenském životě předků. Asi nejlíp před tím krbem. A můžeš se o něj i trochu opřít, co myslíš? Bude to vypadat líp. Jo, špitla mladá dívka téměř nevýrazně. Její oči přejížděly po místnosti, kterou osvětlili záře několika svítilen. Náhle vyjekla leknutím, když zavrzal strop. Ozvalo se praskání a dolů se snesl oblak prachu. Jen klid, to je Greg nahoře. Zabručil Eddie. Procházel si zamyšleně místnost, aby přišel na nejlepší úhel kamery. Přitom nakoukl do jedné ze skříněk. Eddie, přece říkala, ať na nic nesaháme. Sykla na něj tiše Keira. Jenom se dívám. Vždyť tu nic není. Ale mohli bychom tu vyskládat nějaký věci. Víte, jako ukázku všedního života. Nebo třeba kdyby tu byly nějaký osobní věci. Přerušil ho dunivý hrom, jenž otřásl celou stavbou v základech. Ne, protestovala Keira. Rána přišla jako znamení vyšší moci. Eddie se zasmál. Buď v klidu. Greg nás jenom strašil, že je to nebezpečný a blá, blá, blá. Jediný, co tu je, jsou myši, brouci a pavouci. Tohle místo nikdo neobejvá minimálně 50, možná 80 let. Greg si myslí, že když tomuhle místu dá tu správnou atmosféru nebezpečí, tak mu třeba dám něco navíc k dohodnutý částce. Ani by mě nepřekvapilo, kdyby ta jeho zbraň byla ve skutečnosti jen gumová hračka. Světla jejich svítilen problikla. Ta, kterou si Markus přisvicoval, zhasla úplně. Co to sakra je? Vrčel, protože mu kamera začala zrnit a její displej se rozostřil. Údery svítilnou do dlaně se jí Eddie pokoušel přimět fungovat, až se mu to nakonec podařilo. Asi je to tou bouřkou, uklidňoval ostatní, ale i sebe. Vítr se opřel do chatrné stavby. Profoukl krovy, až se domem rozezněla kvílející meluzína. Nahoře v patře, co si udeřilo o podlahu. Přece nám říkali, že bouřka vytváří elektrostatický náboj, nebo tak nějak, že to může ovlivnit elektroniku. Určitě to bude hned pryč. Já nevím, ale takhle toho moc nenatočíme, poznamenal Markus. Podívej,
Ten obraz je zrnitý a pořád se mi to vypíná. Schody zavrzaly, jak po nich těžké kroky sestupovaly dolů. V chodbě se objevil Greg se zbraní na rameni. Odfrkl si. Opřel se o futra do obývacího pokoje a řekl. Místnosti nahoře jsou taky bezpečný, ale ta bouřka tomu baráku dává zabrat. A navíc mi asi odešla svítilna. Ale jsem se nahoře přizabil o nábytek. Naše baterky taky moc nefungujou, konstatoval Markus. To se tu stává často? Průvodce se svalil do jednoho z křesel. Přitáhl si olejovou lampu z jedné z beden, aby ji podpálil zapalovačem. Celkem jo. Tady se dějou různý divný věci, ale bez obáv. S Gregem jste v bezpečí. Jsem nejlepší průvodce široko daleko, řekl nahlas a díval se přitom do kamery. Z kuchyně se ozval rachot. Řinčení kovu, jako by něco spadlo. Všichni sebou trhli leknutím, včetně průvodce. Když tam opatrně nakoukli, viděli, jak se na zemi válí plechový hrnek. Asi ho sfouknul průvan. Zasmál se Greg křečovitě. To nic, mládeži, nic to není. Lampu postavil doprostřed stolu, aby její plamen osvětloval místnost příjemnou žlutou září. Baterky se opět rozsvítily. Kamera už zase jede. Tak honem, natočíme tou krbu. Naléhl Eddie. Postrkoval stuhlou kejru k místu, kde chtěl mít záběr. S tou lampou to bude ještě lepší. Vezmi si ji do ruky. Jedem. Markusi, nahrávej honem. Jenže kejra nebyla schopná ze sebe dostat ani slovo. Stála u krbu. Očima těkala po okně vyplněném prkny. V mezerách mezi nimi co si zahlédla. Zbledla a roztřásla se. Mlčky zvedla prst, aby tam ukázala. Viděli jste to? Všichni tři se podívali do okna, ale jen pokrčili rameny. Ani kužely světel jejich baterek nic neobjevili. Jen šero venku, které občas prozářil bílý blesk. Co jako? Oči. Něco se tam na mě dívalo, zapískala. Greg vzal zbraň do rukou, aby přešel k oknu. Opatrně nahlédl mezi dřevěné zábrany. Hrom zaduněl. Nic tam ale neviděl. Jak hřmění odeznívalo, neslo se v jeho ozvěně rytmické dunění. Nepřicházelo však z oblohy, nýbrž zpoza zdi. Znělo to jako dupání, jenž se přemísťovalo podél stěny směrem dozadu za dům. Končím tady. Chci hned domů, rozhodla dívka pevně. Něco se ti zdálo. Ty jsi to neslyšel? Něco tu kolem chodí. Mám toho dost. Chci hned pryč. Trvala na svém kejra. Greg se pousmál. Tak jdeme do auta. Když si to slečna přeje, pojedem. Vždyť ještě není ani poledne. Bránil odjezdu Eddie. Milé, ta bouřka se do hodiny třeba přežene. To venku mohlo být cokoliv. Třeba tam něco spadlo ze střechy. Nebo je to třeba jen nějaký zvíře, co se chtělo někde schovat. Dívka si ale stála za svým. Říkám ne. Odjíždíme. Jestli chceš, abych ti ještě pomáhala s tím projektem, tak jedeme. Jinak si hledej jinou nánu, co ti bude přednášet ty bláboli, co si stejně sám vymyslel. Nezbylo nic jiného, než sesbírat věci do batohu a vyjít ven. Greg šel první. Sotva vykoukl ven, byl ihned promočený, protože liák byl skutečně intenzivní. Přeběhl k dodávce strojící hned za sebou. Posedali si tak, jak přijeli a oklepávali ze sebe studenou vodu. Průvodce vložil klíček do zapalování, otočil, jenže se nic nestalo. Motor se ani nepohnul. Zkusil to tedy znovu, ale opět nic. Žádný další pokus o nastartování nevyšel. To není vtipný, Gregu. Utrousila kejra podrážděně. Průvodce se jen rozpačitě zakřenil. Neříkej, že se ten krám rozbil. Ozval se ze zadu Markus. Jako bych to neříkal, když jsme vyjížděli. Greg chvíli zápasil se startováním, až to nakonec vzdal.
Nic to nebude. Možná jenom baterka. To dávne do pořádku. Nemusíte mít strach. Výraz jeho tváře však vypovídal něco jiného. Když vystupoval do deště, drbal si zamyšleně vousy na bradě. Vytáhl malou brašnu s nářadím a přešel s ní dopředu. Světlo jeho baterky přejíždělo nad motorem sem a tam. Bylo to vidět škvírou pod otevřenou kapotou. Ten blb netuší, co dělá, konstatoval Markus. Slyšeli tupé rány do kovu. Asi jak Greg přemlouval motor. My tady s Kejsnem. Můžeš toho nechat? Sykl na něj podrážděný Eddie. I jemu už pulzovala hlava bolestí. Nikoho lepšího jsem nesehnal. Už takhle jsem do toho nastrkal všechny svoje úspory. Tím, že Greg je vzdálený příbuznej, mi dal ještě slevu, jinak bychom šli pěšky. Tak čemu to všechno? No pěšky asi půjdeme tak jako tak. Špitla Keira. Choulila se do bundy na zadním sedadle, protože jí už byla opravdu zima. Oči se jí zavíraly náhlou únavou. Bolest hlavy jí zmáhala stále víc. V první řadě se všichni uklidníme. Ukončil debatu Eddie. Nějaký záběry odsud máme a komentář doděláme třeba z domova. Náranžovat nějaký kout jako tyhle ruiny asi nebude těžký. Možná tomu můžeme dát ještě jeden pokus a vrátit se dovnitř. Keira zavrtila hlavou. Já už nikam nejdu. Nikdo tě nenutí. Můžeš zůstat tady a počkat na nás, pokračoval Markus. Ale uvnitř byl ten krb a dříví. Mohli bychom si tam zatopit, než Greg uprosí bohy stroje, aby se stoupili a pomohli mu tenhle krám zázrakem opravit. Jsem pro, přikývl Eddie. Buď počkej tady s Gregem, nebo se zahřejeme v domě. Ale fakt tam není čeho se bát. Greg ho prošel a nic neviděl. Okna jsou zabedněný, takže jediná cesta dovnitř je dveřma a ty si ho hlídáme. Co ty na to? Sama tu rozhodně nezůstanu. Sykla dívka rezignovaně. Eddie vystoupil, aby se zeptal průvodce, jak to vypadá s opravou. Podle předpokladů mu s kladivem v ruce odpověděl, že to bude každou chvíli, možná trošku díl, ale že to určitě opraví. Motor tam je, tekutina v té nádobě taky a kabely se kroutí kam mají. Bude to pár minut. Nic to není, jen malinký zdržení. Na tomu Eddie řekl, že počkej uvnitř domu, kde se ohřejí u ohně. Greg mu tedy podal svůj zapalovač a snažil se tvářit, že něco s motorem skutečně dělá. V domě znovu zapálili lucernu. Eddie skládal dřevo do krbu, zatímco se Markus procházel s kamerou sem a tam po místnosti. Aby dodali Kejře na klidu, přesunuli jednu z beden za dveře. Kdokoliv by chtěl vstoupit, musel by ji napřed odsunout, což by nepochybně slyšeli. Zatím to funguje, řekl Markus spokojeně, rozhlížeje se s kamerou kolem sebe. Projdu tu místnost jednu po druhý a pak bychom mohli nahoru. Eddie souhlasil, ale oheň se mu rozdělat nedařilo. Dřevo doutnalo, ale pořád zhasínalo. Kous se chvílemi valil do místnosti, až ji plnil zápachem spáleniny. Keira se schoulila v zaprášeném křesle jako kočka. I ten krátký pobyt v dešti jí zmáčel dost na to, aby jí byla ještě větší zima. Prosebně mžourala k Eddiemu v naději, že konečně zapálí onen slibovaný oheň. Jenže se zdálo, že zůstane jen u přání. Uběhla dlouhá doba, během níž oba mladíci prošli dům, včetně horního patra. Objevili tam staré, zatuchlé matrace se spoustou děr. Také nějaké další bedny, zrezivělé nářadí, ale nic, co by nasvědčovalo, že by tu někdo v poslední době byl. Dům musel být opuštěný. Všechno to, co se kolem dělo, byla opravdu jen shoda náhod s logickým vysvětlením. Déšť bušil do střechy. Vítr skučel skrze díry a voda odkapávala do nádob, příhodně umístěných k jejímu zachytávání. Pak jim ale světla začala opět problikávat. I kamera se vypnula a oni se ocitli ve tmě. Jen s obtížemi našlapovali zpět na schodiště a po něm se stupovali dolů do osvětleného obývacího pokoje. Našlapovali opatrně. Jejich svítilny se probouzely k životu a zase hned zhasínaly. Závan větru se prohnal kolem nich. Markus hlesl a podlomily se mu nohy.
Padl vpřed, kde vrazil do Eddieho. Oba sklouzli ze schodu až dolů. Funili bolestí, syčeli a snažili se zvednout. Keira k ním přiběhla s vystrašeným výrazem. Co je vám? Co se stalo? Něco mi podrazilo nohy, zaúpěl Markus. Víc než o sebe se ale zajímal o svou drahocennou kameru. Ohmatával jí, aby se ujistil, že se nerozbila. V pádu ji chránil vlastním tělem, když ji tiskl na prsa. Jakmile zjistil, že přístroj nic není, namířil objektiv nahoru na schody. Nic tam neviděl. Jak to myslíš? Na něco si šlápnul? Zajímal se Eddie, sotva vstal. Ne, myslím, že mě něco praštilo ze zadu do nohy. I Markus se pokusil vstát, přičemž zasténal. Pravá noha se mu podlomila a on se znovu stěžka posadil na poslední schod. Sakra, to bolí. Můžeš s tím hýbat? Vyjekla Keira. Jo, no, spíš ne, vzdechl. Hodně to bolí. Sakra, co to bylo? Eddie namířil svítící baterku nahoru. Neviděl nic, jen prázdné schodiště. Pomoz mi vstát, zaskučil mladík. Jak na nohu došlápl, zaúpěl ještě víc. Nemohl na ní stoupnout. Kotníkem mu projížděla ostrá bolest. Chodidlo bylo zkroucené do strany a nemohl jej narovnat. Jen s pomocí přátel se dobelhal do obýváku a tam se svalil do křesla vedle tmavého krbu. Z něj ještě doutnal proužek kouře po neúspěšných pokusech o rozdělání ohně. Sotva si s bolestivými vzdechy vyhrnul nohavici. Odhalil rudý flek, táhnoucí se od lítka až nad koleno. Jak se podlitina barvila do fialové modřiny, odhalovaly se na ní tvary. Dívka vytřeštila oči. To je ruka. Cože? Vyjekl Markus. To bude jen od toho pádu přes hrany schodů. Negoval její závěr Eddie. I on cimnul bolavé končetiny. Tak se podívej, okřikla ho. Po kůži se rozjížděly otlačeniny výrazné na 4 místech. Podobné, jako kdyby ho udeřila obří pěst. Rýsovaly se 4 kruhy kloubů a od nich protáhlé ovály zaťatých prstů. Celý tvar byl ale 3krát větší než ruka statného muže. To je, jak jsme sjeli schody po zadku. Odsekl jí Eddie zatvrzele. No tu ranu vysvětlíš jak? Přidal se na její stranu Markus, cedící bolest mezi zuby. Jsem si na 1,000,000% jistý, že mě něco podrazilo. Nevím co, ale sám jsem nezakopnul. Dokonce jsem stál na místě, když to do mě vrazilo. Z dohadu je vytrhl mohutný stín, jenž přejel po oprýskané stěně. Keira vykřikla. Uskočila leknutím. Všichni jste to viděli, že jo? Jo, hlesl Markus. Dokonce i Eddie musel souhlasit. Bylo to něco jako myhnutí v koutku oka. Něco na hranici viditelnosti. Bylo to rychle jako mrknutí, protože to zmizelo stejně rychle. Eddie popadl kus větve do ruky jako zbraň a napřímil se. Z kuchyně se ozvala tupá rána, následovaná skřípěním podlahy. Neodváželi se tam nakročit, aby se podívali. Keira se přitiskla ke zdi. Markus se v sedě napřímil. Ať to bylo cokoliv, nyní to bylo u chodby ke dveřím. Možná to číhalo, až utečou ven, aby je to z kuchyně popadlo. Hlavou se jim honily všemožné myšlenky, co by to mohlo být. Nebo kdo? Eddie se rozhlížel po místnosti, až nakonec našel násadu od lopaty. Kus schnilého dřeva, ale přesto byl lepší zbraní než klacík od krbu. Popadl jej oběma rukama, svítilnu svíral částečně mezi prsty. Držel je jako kopí před sebou, když nahlížel do futer k chodbě. Gregu, jsi to ty? Hlesl nejistě. Blikající kužel světla ozářil zavřené dveře, před nimiž byla stále bedna. Pokud Greg nenašel jinou cestu dovnitř, musel to být někdo jiný. Sunul se krok za krokem, nahlížeje ke kuchyni. Na zemi byla převrácená jedna ze skříněk. Po podlaze se válely staré konzervy. Nikde však neviděli žádnou postavu, ani její stopy.
Hele, mám zbraň. A ti to kdokoliv... Ukaž se! Křikl, jak nejodvážněji dokázal, ale hlas se mu chvěl strachem. Zahlédl znovu ono myhnutí vedle sebe. Leknutím uskočil na zeď, až mu baterka vypadla z ruky a zhasla. Teď to nebyl stín. Spíš jako temná skvrna, co se bleskově přelila pozdi, až zmizela ve stropě. Co je to? Po podlaze přeletla skleněná láhev. Zacinkala o zem. Smíkla se pod Eddiem. Byla to taková rychlost, že se odrazila od nohy křesla a rozbila se o cihly u provizorního stolu. Díval se za ní, ale nebylo nic, co by jí mrštilo. Pohybovala se sama. Zezadu jej pak udeřilo něco tvrdého. Zasáhlo to jeho bok, až zavrávoral zpět mezi šokované přátele. Chodidlo se mu samo smíklo, až se posadil na zem. Násada její při pádu udeřila do čela. Po 4 se prohnal ke světlu lampy. Vyděšeně sledoval temný interiér. Slyšel zvuky připomínající mručení, vrzání, skřípění. Musíme pryč. Vzpamatoval se Markus jako první. Pokoušel se zvednout i přes bolest v noze. Jenže ho zastavila Keira. Rázně ho chytla za rameno a špitla. Ne, nemůžeme. Po krátké odmlce, kdy ukázala na zabedněné okno, dodala: Je to tam? Ty oči tam byly zase. Chce nás to dostat ven. A co Greg? Napadlo Eddieho. Ne, musíme ven. On má zbraň. Ať je to cokoliv, s ním máme větší šanci to aspoň zahnat. Pojďte, honem. Jsem pro. Kýval Markus. Eddie ho podepřel. Kejdo, pojď. Dělej. Musíme se držet u sebe, tak pohni. Nakonec jí musel popadnout za ruku a přitáhnout před sebe. Jdeme. Eddie popadl lucernu a vláčející Markuse o své rameno se proplížil k bedně u dveří. Rychle ji odsunul stranou. Na 3. Otevřu a co nejrychleji se dostaneme k autu. 1, 2, 3.